No, vítám vás zpátky u Pokémonu Emerald. Dost neutěšná je teda situace zrovna. Pač jsem pěkně pomlácená, musela jsem už použít teda nějaký i oživovače a našla jsem nějaký léčivý berry. Ale na tak. Takže přece jenom něco jsem ještě trochu poléčila. O, výborně. Akorát nevím, jestli mi to bude teda dostačující nakonec. No to se hod dozvíme. Meditalis, tak pojď. Zkusíme. Jo, to tam mohlo fungovat trošku víc. Dobrý. Už se celá třesu na východ, ale myslím si, že k tomu asi bude ještě daleko kapalo, ale sakra. Asi nevím, co to je. Jo, podně travní. Sakra. Dobrý, to vůbec nezabralo. To byl nějaký, a to byl jenom absorb, to byl nějaký ten úplně nejslabší. No tak ještě, že tak. Je, double jo, no tak to mám teda zapotřebí určitě. Relikanta používat bych správně neměla, toho asi bych jako použila ve chvíli, kdy už mě zabijou všechno ostatní a nic jiného mi nezbyde, asi tak bych to viděla. Pojď radši po jednom. To se mi nechce úplně teda. Zase až tak se necítím teda, kdybych tady dle... Zvládla. Double. Bude víc, co má ta druhá. Tak. Sunfell, ano, to už tak většinou bývá, tyhle ty dva. Dobrý. Hans dostal na čumec. Tak, co máš ty teda? I zabíříš. Zubiry, z tebe já jsem předtím umlátila, myslím, dračí mažo. Ještě jednou, tak. Výborně, jo, vždycky se vyplatí, když aspoň někdo velký veliký. Absol. No, ještě, že se k ničemu nedostal. Tak teď můžu jít buď po žebříku dolů, anebo po žebříku nahoru. Jo, tak takhle. Tady nic není. Ani ne. Tak to jsem zase v prvním patře. Jo, to jsme tam někde u vchodu. Jehle, já myslím, že jsem u východu. A to by nebylo na škodu, protože já bych si to ještě došla, to, co mi tady chybí, ale mohla bych se dojít vylečit. Jestli mě tadyhle pán pustí teda. Noctuška. Noctuška dostane ledem. Já to věděla, že se to zbude léčit. Jsi mi taky mohla spálit, co? Jo, to dostalo dobře. Tak jestli tam by mít ještě něco travního, tak už na něj pošlu oheň, bude. Pelipr zrovna, Pelipr. Zkusíme teda ten led. Ježíš Maria, já dělám poslední. Nemůžeš takhle se mnou tady. Nic moc, nevadí. Fuj, tak. Proti tak. Mankot. Nesnáším ten připitomělý šučivt. Akorát plácá útoky. Nekoukala. Tak co tam bude, pojďte do mě. Ježiš Krist. Tak to jo. Tak hele, v tom případě teda ale
Žádný slitování. Jo, takže vedle, výborně, to jsme začali dobře. A Falko dostal leden, takže se odporučil, ano, děkuji. To je opravdu super. Tak, jsme si snížili útoky. No, tak to bude docela... Vyměnila si schopnost se svým tím, jo? To mě zajímalo, jestli to měnila s ním, nebo s někým ode mě teda, to fakt nevím. Hromadnej, tak. Jedem. Musíme se tam dostat. Ty vole, tenhle Dark King. Který umí blesk. Ježiši. Je to možné? Ty vole, tak to nevím, jestli toho... Letter Kinga dám. Když co, zkusím tě uspat. Saro. Tak tolik k odchodu z jeskyně. No, už je to jedno, už to nedám. Zda bych teda mohla zkusit někoho oživit, ale vzhledem k tomu, že... Možná bych mohla, vzhledem k tomu, že tam ten mohl usnout teďkom. Možná, že se nějaká šance naskytne, koho bych ale tak mohla nejlépe. Mám toho Falka, on je nejsilnější, ale oni mají ten led i elektriku, tak to jako... Nevím, jestli se vůbec k něčemu dostane. Ne. Aspoň, že chrápe. Koho? Zkus to na něj teda, dokud chrní. Jo, jim spinkej. Ty si to měň pro mě za mě. Se silnější, ukaž tu kaskádu. Tak a ty ho upeč. Jo. Teď tam bude druhý, ne? 49. Ježišmarja, to jsme si pomohli. Odem, už nemáme taky skoro čím. Dobrý, paralýza se vždycky hodí. Je, ve mně, uměl jsem šlo. No to, se nedá nic dělat. Tak, nazdar bazar. Já ale chtěla bych ho porazit, aspoň ještě by dostal XP z Gandevora, to pak. Tak nic. No to jsem nečekala, že se mnou takhle vyběhnou. Je, tyhle ty mě tady teda nevyhovujou. Tak počkej, já si teda ale asi vemu. Místo někoho bych si vzala. Bych si celkem vzala tadyhle toho Atsubiho, ale místo koho? Místo Sary možná si přece jenom. Nebo ta elektrika nějak teďko nefachá. Možná takhle. Vidíme. No, takže znova. Nebo taky můžu zkusit jít tu druhou stranou, ale já bych se chtěla aktivovat tamto místo, že bych tam pak už mohla kdykoliv jako doletět. Tak kde jsem to předtím? Šla. Já jsem šla tadyhle nahoru, tam byl žebřík, když bych šla tu druhou stranu, tak je to jedno, takže já půjdu rovnou tudy má.
Ještě jedno. Dobrý. Nebo tam zůstal stát. Nevím, vidíte. Dobře, klidně, já se nebráním. No, není to tady teda opravdu žádná procházka. Aspoň svalka budu mít 50, mrchy mršný. Ježiš, ty jsou tak otravný ty golbati, to je hrozný. Tak. A tady byla taky rozběžka. Tak já to zkusím říct tentokrát teda horem. Tak, teď jsem si uvědomila, že jsem takový debil, že mi není rovno. Protože, vy už to jistě víte, když jsem byla venku, tak jsem si nebyla koupit nic na léčení. Ach je. No, tak tebe jsem taky potkat nechtěla teda úplně. Au, dobrý, to jsme docela ustali. Ježiši. Radši mi dej to léčení tvoje. Tady se mi docela hodilo. No, aspoň že tak. Jo, teď se na sebe teda fakt ale docela nakrknutá, že jsem si zase na to nespomněla. Ale tady něco. A to je plusko, no to urážet se kvůli tomu nebudu. Ah, byl tam. Tak jo. Počkej. Ne, tady to bude kratší. Jo, a tady rovnou do žebříku dolů. Tady už jsme byli. Já od těch klobatů asi budu utíkat, ty mě. Za jedno mě nebavěj a za druhý jsou těžko k poražení. Nějak na ně nemám nic moc extra, co by fungovalo. Tak tady dolů. A nahoru. Byla jsem tady nebo ne? Teď nevím. Jo, tak očividně nebyla, dobře. Tak tady po žebříku je, že zase tohle. Po žebříku hore. Takže teď se běžím, teda běžím, blížím se tam k těm. Tam teda. Že by se mi chtělo s nima bojovat zrovna. Já se pro ně samozřejmě vrátím, ale. Tak, to jsem potřebovala. Tada, haha. Tak. Si s dovolením vyhodím to, co nechcu. Tak, zdar. Možná, že bych ho tam ještě někde asi užila, ale to nevadí teď. A ještě dám pryč tohohle toho. Já tady nemůžu vzít ten, i ten vodní takhle, to je blbý. Nevadí. Takhle, tak, ať si vemu tohle.
A ještě bych si vzala... Zkusím toho já schválně, on docela... Minule na toho Letarkinga byl docela dobře vyčuraný. Doplníme útoky. A ano, jdu si koupit léčení. Tak, co tady máme všechno? No nic moc na to, že jste hlavní, která byste měli být. Ty to je drahý jako sviň. Aha, 10. Dobrý, my jsme docela bohatý, slušně. Tak zatím takhle, nákupy se pak budou konat potom. Tak, kdo si pro vás? Takže by mě měli vyhodit tady, ne? Když už jsem si to tady aktivovala, to je nejbližší východ. Mám si vás dát po jednom. Koho si tam na vás vemu? Vy jste měli Atsubiho určitě. A... Co byl tam ten toho Falka? No tak schválně. Když to nepůjde, tak příště po jednom. Tak, a co by? Hryzej seč, ti zuby stačí. A nic moc teda, už se zase netrefil. Už se zase prostě netrefil. Co k tomu dodat, tě? Tam by se teďko měl válet. Ne, jak to, že se neválí? Můžeš si za to sám, Falko, co ti na to mám říct jinýho? Jo, aha, ona se teď válí, ta Gardevoira, ona si to s ní vyměnila, no to je štipný. Jej! Jasný, nemůže chybět. Ne, ňup, no dobrý, no tak jo. Ty to jí nemůžete dodělat, když už oba dva utočíte na jedno. No, zaplať bambu. Ne, toho mi nezamíněj, toho jsem tady chtěla na toho ducha. Ježiši. No, dostaneš vroučím útokem, abys věděla. Mrcho. A jo, to jsme potřebovali. Ne! Tak sedí na něj pod hrabat teda. A teď je pod vodu, tak. Vyzíme ze scény, tak nazdar bazar. Už zase to mění mezi sebou. No, efektivita teda veškerá žádná. Tak zkus teda takhle a ty zkus na oba. No, ta sedla. Ježiši. Ah. No, už se neorientuju v tom, kdo se válí, kdo se neválí, to je jedno. Letarginga musíme sundat, to je jednoduchá zpráva. Tak. Cože, s Garadosem? No, to je jedno, já vím, že to na ně nefunguje, ale to je šuma fuk, protože se k tomu nedostane. Dirk. Tak a máte to, vy zmetkové, zmetkovatý. Tak, ještě něco? Tady bych se chtěla dostat, kudy tam? Kudy tam? To je docela dlouhá cesta teda. Ach jo.
Já se na teď už sebou nemám, no tak to nevadí. Se musím teda zorientovat, že jsem to vylezla. Už vím. Jo, už vím kam, ještě se tam podívám na tu vodu teda. Ty mě neotravuj. Ježiši. A tady by to mělo být tak. Kde máte ten? Tady. Jo, tak to teda vůbec netuším, kde jsem. Jo, počkej, už vím, kde. Aha. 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 Takže to je vůbec zbytečný tady tudy chodit. No což. Asi bych to viděla. Takže tady teď jsem u té vody a... Tak, máš za to. Regentant nechci, chuj. Takže tady jsme u té vody, tak konečně. Takže... se odsaď vyhrabem. No já se teda pro ten i ten tam asi vydám tak nějak asi sama. Protože se mi nechce vás tahat celou tu cestu zase znova. Bych vám pak možná jenom prostě řekla, co tam bylo. A nebo se tam dostanu a střihnu to až teprve, až tam budu. To by taky ještě šlo, páč ještě je troška času. Tak tohle není úplně přesně to, co jsem hledala, ale hele. Taky jsem to tady ještě našla. Tak to je v tomto místě všechno. Takže já jdu hledat ještě tam ten útok. Nebo i ten teda. Už jsem tam. Tak kolik sír budeš. No a myslím, že jsem vynechala ještě jedinýho posledního trenéra. Takže já si tam pro něj doběhnu. No a to bude v tomhle díle teda všechno a příště už se na to vrhneme. To jsem teda na to opravdu hluboce zvědavá. Tak tady někde by se měl vyskytovat, je toto místo nad těma vodopádama, já už mě vidím. Slyšel jsem, že se tady jako někde poflakuje nějaký silný dítě, seš to ty? Ukaž, co máš a řeknu ti, jestli jsem to já. Tak, teď jsem z něj udělala dračího. A teď dostaneš ledem. Přežil to zmetek. A to nevadí. Ježiši. Co tam máš? Jo, tohle. Tak na to taky použijeme leda, než to vybuchne. Violord. No zkusíme ho uelektrizovat, jestli to půjde. Stejně jak prostě v jeskyni může vyvolat velrybu, tedy ta by se tam ani nevešla. Dobrý. Tak mi ho sem vrát. Tak. A zda. No a to by teda mělo být tady odsaď vše. Takže... v příštím díle... je... tak... v
tím díle nakoupím. Možná, že nakoupím bez natáčení. Ne, víte, co bychom ještě mohli? Víte, co bychom ještě mohli? Teď mě to napadlo. Jo, já nemám sebou ani ria. Koukneme, jestli teda sebou mám. Nemám sebou ani lano. Teda, chodí někdo z vás taky tak strašně nevybavený jako já? Chtěla jsem totiž udělat ještě jednu věc. A to tu, teď nevím přesně, kde to bylo. Myslím, že to bylo tady někde nad tímhletím městem. Zase budu tady v loudě po moři, to je hrozná mapa to tak. A, trefa. Ano. Tenhle ten chlápek chtěl něco vyměňovat za ty kousky, co se našla v moři. Jo, přesně tyhle ty střepy já sbírám, ty si se mnou musíš vyměnit. Dám ti něco za to, tak ukaž. Feuerstein zrovna. Ze žlutej Dornstein, to mě taky mohlo napadnout. Na indigo. Wasserstein. No možná, že jsem... Tak ještě se kouknu na to zelený. Wasserstein, no, tak mi to dej. Tak to vyměníme, oni jsou možná ty kameny dražší. No, tady to máš. Počkej, už, jo. Ještě mám. Tak jo, dokud máme, tak vyměníme. Tak. Teď to můžu konečně všechno prodat. A nakoupit potřebné záležitosti. No a příště teda se setkáme zde. Takže zatím díky a čau.